neboj se, Jarda je tady pomocník, dneska tě musí poslouchat. Jo. Tak co hoří to? Vždycky vyhraju, nevím čím to je, ale vždycky vyhraju. To bude asi tím, že to máš ve scénáři, ale. Čau. Pepo, až budou vážit Dorotu, tak ty přijdeš sem a tady začneš tu scénu hudry, jo? Co se tady válí tyhle to plesnivá? Tady si pak někdy bude anděl, ty si sedneš proti němu. Jo. Když se zvedneme a vy budete masivní karty dál. Ať se bude dít, tak vy budete hrát. Já zvládnu všechno. To víš, že jo. Já ještě nemám to, kostým. To ještě není finálový stav, jo. Já ještě nemám kostým, já ještě nemám paduku. No jasný. Dáme ty výdle tam chcete, ne? Nebudeme vám uklidit. Jaký dáme ty? Dáme okolo, od ten šroťáky jsou opřený. Nevím o nich. Ale si... Jo, no. Asi to tam ne. Tam ne. To tam asi je. Takže to budete do sebe píchat, vole. Máte se, už je to činný, jo? Ne, tohle chci, a budu pro tebe do toho, tak si to za pár hodí se do toho pytle a dopustíme, aby mi to sedělo země, víš. A má tu teplotu. Takže je to tam kastrovou jednu na to. Zumíme lodně a zapálil jsem to brzo, víš. Máte to, máte. Povídej. Já mám stát, když budeme